Tak. Duchotechnika. Jarinko, tu máš věšák. Mám odbyl na hovno. Teď jsem se byl do hlavy. Bys věděl, kde Sandra musí se drbat. Tam je vchod do podzemí. Zachody, čerpadlo, díra, nespadní. Šlauch. Kurva, special. A to je plíseň. To je kurva můj bunkr. Dělo, ne? Další hudička. Ani není vidět, no. Ale to nesvítí. Takže tak, tady musí fungovat holka. Odvážná, že? A tu mám motorku. Takže věšaček je. A jestli něco doneseš, nějakou tapetu nebo lakovku, já jinak se to pod tím natře, tak to bude, that is good. Spalil jsem vrták, kamo. Ale úplně.